Zdar. Zdar. Tak to vidíte, Míla Koenig. Velmi krátké vlny. Pokří dnes CD, vysněné. Já jsem Míla Koenig a já jdu teď do divadla v Dlouhé, kde budeme mít 17. února křest s kapelou Velmi krátké vlny. To CD odpovídá přesně tomu, ten název toho CDčka i to, co je na něm, odpovídá přesně té skutečnosti, že jsme si ho vysněli, protože se stala taková zázračná věc, že za náma prostě přišli a řekli nám, pojďte, my vám to CDčko vydáme, a za co jsme samozřejmě šťastní. A nebo paní režisérka, ona řekla na zkoušce, ty se tváříš jak dement. Tak to je moje výsada. Já mám vždycky takovou domluvu s kytaristou, že vždycky, když už začínám jako pindat, jak on začne hrát. Abych pustil ten klip, který jsme natočili ve Zlíně. Jen foukni do ní, pro ní, a její roce množí, a koukni, už nevoní, pár životů do země vloží. Klonu složí sněhu, dej jí. Kapela Velmi krátké vlny se pomalu loučí. Kytara, Karel Koučal. Vítěr z Neroli. Trumpeta Vítězslav Novotný. Petr Sršeň. Bicí nástroje. Vítěr Koučal. Já se jmenuji Miloslav Koenig. Už říkám nesmysly, že?